Solitá dělá software pro řízení firem. A děláme to od těch nejmenších podnikatelů až po velké společnosti, pro korporace, pro státní správu. V případě třeba toho státu děláme třeba celní systémy. To znamená, řídíme oběh zboží na hranicích, nebo malí podnikatelé v České republice budou třeba znát i doklad. Široká veřejnost nás bude znát třeba z aplikace, která se jmenuje e-recept, a která vlastně usnadňuje, jakým způsobem si jdete pro léky do lékárny. Či tohle je náplň naší práce. To tam nejenom ty vnitrofirenní procesy, ale i takový, řekněme, pro ten government děláme věci, které jsou obecně prospěšné. Solitár dneska má řádově stovky produktů. Když to zkusím třeba spojit do počtu zákazníků, tak globálně po světě nás používá asi 270 tisíc zákazníků. A regionálně máme zákazníky v Číně, máme zákazníky ve Spojených státech. Jsme víceméně dneska všude. Když vám to řeknu strašně krátce, tak za Solitou není nějaký cígler. Za Solitou je obrovská spousta fakt hodně kvalitních lidí. Tady od Míši, která tady jeden den, která určitě vyroste až po kopec manažerů. A první dojmy? Těžký, že jo? Těžký, no. Nenapadlo mě, kam ta společnost vyroste. No, že z firmičky, která měla jednoho zaměstnance, který od ty uklízečky přes nošení věcí na poštu až programoval a prodával, jak se stanu ředitelem holdingu, který má dneska 15 zaměstnanců, tak to mě teda v tom roce 1990 vůbec nenapadlo. Je to 33 let. Co dělá Martin Cíder, když se jako teda netrápí v práci, jo? Já mám takových několik koníčků, který se v podstatě motají kolem cestování. Že jsem zase měl kamarády, co mě znají, tak jsem se vlastně dostal až na Rally Dakar, kterou si v posledních letech docela užívám. A k tomu samozřejmě rád fotím, takže do toho vlastně přidávám jakoby ten pohled toho, že prostě se na to dívám před ten hledáček toho foťáku. Jo, a tohle se mě prostě líbí, no. Čili já bych se možná nebál říct, že prostě to, kde dneska Solita, tak trošku je i o tom, jakože si člověk zvětší ten trošku rozlet, jo? Že si prostě dokáže vypnout, prostě odpočnout. Já to fakt jako vnímám jako docela podstatnou část mýho života. Já jsem se vždycky prostě řídil tím, že prostě dveře jsou otevřený, pokud se člověk prostě chová slušně, pokud respektuje ostatní, pokud prostě věří tomu, že lidé kolem jsou prostě dobří. Kdo jsem? Já jsem o sobě, co bych řekl, já jsem takový věčný puberťák.